Ahoj všichni, vítám vás u dnešního videa. Pro dnešní videa jsem zvolil trošičku jiný místo, tak doufám, že vám nebude vadit ten vítr, který tady fouká. On teda fouká tady úplně všude po tomhle prostoru, ale to místo se mi líbilo, teďka je takový projasněný, prosluněný. Společně se dneska podíváme na nůž A100 od společnosti Actalon Verba. Jdeme na to. Vítám vás zpátky, dneska tady ten pěkný kousek. Až vám ho ukážu, no nebudeme předbíhat, nejdřív si řekneme něco o té krabičce, hezká černá krabička, pěkný pevný karton nahoře, lesklý, znak ANV na matném podkladu, což je super. Krabičku otevřete, najdete tam kartičku, kde vám blahopřeju, že jste se stali členy rodiny ANV, tedy že jste si od nich koupili ten nůž. A kromě toho tam máme, už jde vítr. Kromě toho tam máme ještě podpis dvou lidí. Člověka, který to zkonstruoval ten nůž, a člověka, který to po něm tedy zkontroloval. Potom, když to vlastně otevřeme, tak už tady máme pěkný kousek ještě s jednou nálepkou ANV. Teď, když si takhle ten nůž pěkně vezmeme, tak už můžete vidět, o čem jsem vlastně mluvil. Ono totiž nůž ANV A100 je prakticky úplně stejný, jako je ANV A200, jenom jsou tady použity jiný materiály. Ale jinak všechno rozměry, typ, vlastně tvar té čepele, cena, všechno je úplně identický. Jediný co, tak jak říkám, materiály jsou jiný, ale k tomu se za chviličku dostaneme. Co je vlastně nůž ANV A100? Za mě je to díky té nízké hmotnosti, díky relativně dost kompaktním rozměrům a moc pěkným designu. To je za mě super každodenní nůž, to znamená každý den v kapse pěkně pomocí z toho drátěného pocket clipu ho můžu tahat, můžu to přehodit i na druhou stranu, takže praváci, leváci všichni můžou nosit vlastně stejně, jak budou chtít, což je super. Mimochodem můžu si vlastně přehodit i ten palcový kolík červený na druhou stranu, což je taky paráda, takže je dobrý, že to vlastně můžu předělat na tu levou ruku, ale to trošku odbíhám, jak říkáme, to za mě super nůž pro každodenní nošení, každý den v kapse, každý den ho tahám, každý den s ním něco dělám. Úplně super. Když se pak na ten nůž podíváme takhle v rozloženém stavu, zjistíme, že celkový rozměry jsou 21 cm, z toho 8,8 cm má čepel, 12,2 cm má potom vlastně ta rukojeť, ty střenky jako takový, takže i v zavřeném stavu má vlastně těch 12 cm, což si myslím, že je furt super, jelikož tady moje ZT je relativně o dost větší, ale ne zas o tolik moc těžší. Pokud vás zajímá hmotnost, je to v tom případě nějakých 72 gramů, což je super, a tloušťka čepele jsou potom 3 mm. Jak jsem říkal, cenovka je naprosto stejná, jako je to u nože A200, tedy nějakých 3600 korun. Co za to vlastně dostaneme, jelikož to rozhodně není málo peněz, to se na tom všichni shodneme, nicméně co za to my vlastně dostaneme. Dostaneme za to pěknou čepel, která je udělaná z Elmaxu o tvrdosti 60 HRC, což si myslím, že je naprosto super. Elmax je velice dobrá ocel, která je dělaná vlastně přímo pro nože, hodně se používá i na těch zavíracích nožích, protože dokáže jim poskytnout ty správné vlastnosti díky těm legurám a díky tomu, jak je ta ocel vlastně udělaná, aby dobře perforovali právě jako nůž na každodenní nošení. Tvar je to drop point a máme tady krásnou povrchovou úpravu typu DLC, tedy karbid, diamantový karbid, který je nanesený vlastně na tom, a je to velice pevný, velice odolný, takže se nemusíte bát, že by se to někde poškrábalo, a díky tomu to má takhle krásně, komplexně černý design. Když se potom podíváme na páteř, najdeme tady nápis Actalon Verba, což je vlastně výrobce, jsou to Češi, to určitě víte. Z druhé strany potom máme právě napsaný Elmax, u toho je ještě taková sněhová vločka, to znamená, že to je kryokalení, takže vlastně, když to bylo kalený, tak to bylo ponořené potom do tekutého dusíku, aby vlastně ta ocel získala ještě o trošku lepší vlastnosti než tím standardním kalením. No a máme tady i takovýhle pěkný brusný choil. Střenky jsou dělané z polymeru, takže jsou pěkný, lehký, zároveň mají takovou texturaci, takže se hezky drží. Nahoře potom najdeme takový vroubky, které nám potom pomáhají v tom, aby se vám dobře s tím nožem operovalo, aby se tam mohli zapřít ten palec. Mimochodem ergonomie je zpracovaná relativně ostře, ale v té ruce se to hezky drží, jak normálně, tak i na revers, toho se vůbec nemusíte bát. A jak je vidět i vlastně tady jakoby vzadu na té vrchní části máme zase, je to opět polymer a je to vlastně udělaný takový ten středník, aby to zkrátka drželo ten svůj tvar, a máme to udělané ze červené barvy, takže vlastně máme prakticky ten axis lock, kterým to všechno pěkně drží.
Ten nás upozorňuje červenou barvou, pak máme palcový kolík a pak máme ještě tady vlastně vzadu na té horní části takovýhle prvek. Za mě moc pěkně zpracovaný. Když potom přejdu nakonec, mám tady jeden takový malý otvor, třeba na nějaký paracord nebo něco takového, jak jsem říkal, ten pocket clip si můžu přehodit i na druhou stranu, což je super. A to bude, přátelé, za mě asi už o tomhle noži všechno. Jak jsem říkal, velice lehký, velice odolný a velice povedený nůž od společnosti Actanon Verba. Kdybyste chtěli z těch druhých materiálů, tam je to myslím Sleipner a G10, tak vám nechám nahoře v íčku odkaz na tohle video, kde jsme vlastně představovali a budete ho mít i dole v popisku videa, jako vždycky. Přátelé, děkuji moc za vaši pozornost, vítr nás už tady zase trošku ruší, takže já to dneska už ukončím, mějte se krásně, moje jméno Lukáš a viděli jste to na kanále Top Army Shopu, takže někdy příště, ahoj.